Dobrý den, přátelé. Tři jedničky v datu. Je jedenáctého první, pravda, roku 2004. Když se tak na to podíváme, tak do konce roku zbývá už jen pouho pouhých 355 dní, protože nesmíme zapomínat na to, že letošní rok je přestupný. A tento den, v tento čtvrtek, mají svátek Bohdany. To jméno má nádherný význam, takže žena Bohdana je doslova darem od Boha. Pro své okolí má být potěšením a radostí. Bohdana je elegantní na časové jméno, které si jeho nositelka jistě zaslouží. Je třeba upozornit na to, že ženské křestní jméno Bohdana má svůj mužský protějšek v podobě jména Bohdan. Ženské křestní jméno Bohdana má stejný původ jako před chvílí zmíněné mužské jméno Bohdan. Vyvinulo se jako slovanská podoba řeckého jména Teodora. Překládá se tak jako dar boží nebo bohem darovaná. Teos v řečtině znamená bůh a dor, dar nebo dárek. Bohdan je u nás 1872 a jedná se tedy o 326. místo, co se týče popularity. Podíváme-li se na historický vývoj křesního jména Bohdana, tak zvýšený zájem začíná rokem 1960 s vrcholem v roce 1971 a s výjimkou roku 1974 má popularita tohoto ženského křestního jména poměrně strmě klesající křivku, která se poněkud stabilizovala na dnešní úrovni od roku 1986. Spolu s Bohdanami dnes slaví své jmeniny také Háty, Malvíny, Teodory a Teodozové. Tím jsme se pomalu dostali k našemu tradičnímu malému historickému okénku. Začneme rokem 1158. To 11. ledna byl na sněmu v řezně korunován Václav II. Friedrichem I. Barbarosou královskou korunou jako druhý přemyslovec. A 11. ledna 1879 začala britsko-zulská válka. 11. ledna 1904 vypuklo v německé západní Africe povstání Hererů. 11. ledna 1952 vyplula poprvé pod československou vlajkou bývalá obchodní loď Michigan s novým názvem Republika. Dnes malé historické okénko uzavřeme 11. lednem 1972. To se východní Pákistán přejmenoval na Bangladesh. Pranostiky pro dnešek nemám žádné, tak jen přidám teplotní rekordy pro 11. ledna. V současnosti je venku taková zima, že i pekarové došly vetry, ale v roce 1793 to bylo ještě horší. V Klementinu naměřili takový mráz, že by ani Nutelu nerozetřeli. Mínus 21,6 stupně Celzia. Ovšem v roce 1991 to vypadalo, že přišlo jaro. Teploměry vylezly až na plus 15,7 stupně Celzia. Jsme na konci úvodu a monitor vyplouvá. A začneme tureckou rozhlasovou a televizní společností TRT. Slovinská ministrině zahraničí Tania Fajonová v rozhovoru pro televizi CNN k izraelskému masakru v Gaze zdůraznila, že dochází k porušování mezinárodního práva. Situace je katastrofální a každým dnem se zhoršuje. Druhá šance na záchranu gazy neexistuje. Svět selhal ve zkoušce lidskosti. Potřebujeme trvalé příměří, abychom pomohli civilistům, kteří potřebují humanitární pomoc. Potřebujeme pomoci humanitárním pracovníkům. Slovinská ministrině zahraničí prohlásila, že Gaza a západní břeh Jordánu patří palestincům a dodala, že musíme podpořit všechny mírové kroky k dosažení dvoustátního řešení pro bezpečnost Izraelců a Palestinců a pro jejich život vedle sebe. Vím, že je to dlouhodobý cíl, ale proto musíme zastavit násilí v gaze, které je v rozporu s mezinárodním humanitárním právem, a zajistit trvalé příměří, dodala. Brigády al kasám ozbrojené křídlo Hamásu, spáchaly 7. října 2023 rozsáhlý útok na Izrael pod záminkou reakce na pokračující porušování práv palestinců a svatých míst, jako je Mešita al-Aqsa. Izrael oznámil, že při útocích 7. října bylo zabito 1200 Izraelců a 5132 jich bylo zraněno. Při izraelských útocích na pásmo Gazy bylo zabito 23 210 palestinců, z toho nejméně 10 000 dětí a 7 000 žen. Tisíce mrtvých jsou hlášeny pod troskami. Při útocích izraelských sil a nelegálních židovských osadníků na okupovaném západním břehu Jordánu a v Jeruzalémě bylo zabito 341 palestinců. A teď je tu turecký portál Anadol Agency, který včera napsal. Muslimové v Kanadě vyzvali premiéra Justina Trudeau, aby podpořil žalobu jeho Africké republiky na genocidu proti Izraeli u Mezinárodního soudního dvora. Muslimské skupiny, združené pod hlavičkou Národní rady kanadských muslimů, napsali Trudeauvi společný dopis. Izraelská genocida v Gaze bude zítra, rozuměj to je dnes, projednávána u Mezinárodního soudního dvora. Minister spravedlnosti povede jeho africkou delegaci v soudním procesu proti Izraeli ve věci genocidy. Belgický vicepremiér de Sutter podpořil jeho Africkou republiku v obvinění Izraele z genocidy. Maledivy vítají případ genocidy proti Izraeli. Britský ministr Cameron prohlásil, že Izrael možná porušil mezinárodní právo. Právník Boyle, který se zabývá lidskými právy, říká, že jeho Africká republika pravděpodobně vyhraje soudní řízení proti Izraeli o genocidě. Britský politik vyzývá vládu, aby podpořila případ genocidy proti Izraeli. Odborníci považují důkazy Jiho Africké republiky v případu genocidy proti Izraeli za silné. 250 kanadských organizací občanské společnosti zveřejnilo společný otevřený dopis premiérovi, v němž žádají Kanadu, aby podpořila řízení před Mezinárodním soudním dvorem ve věci postupu Izraele v pásmu Gazy. Uvedla Národní rada kanadských muslimů v příspěvku na své platformě sociálních médií X. Kanada musí podpořit nestrané vyšetřování možných válečných zločinů spáchaných v Gaze. Kanada musí podpořit odpovědnost. Je na čase uznat pravomoc Mezinárodního soudního dvora v této věci. V dopise byly uvedeny následující skutečnosti. Tisíce civilistů, včetně dětí, byly zabity izraelským vojenským bombardováním a okupací. Proto byste měli podpořit nejnovější případ u Mezinárodního soudního dvora, který činí státy odpovědnými podle mezinárodního práva, a vyšetřit masové násilí v Gaze. Dne 29. prosince 2023. Podala Jihoafrická republika žalobu k Mezinárodnímu soudnímu dvoru s odůvodněním, že Izrael svými činy páchanými v Gaze od 7. října 23 porušil úmluvu OSN o zabránění a trestání genocidy z roku 1948 a požádala o vydání soudního příkazu proti Izraeli. V žalobě bylo uvedeno, že jednání a opomenutí Izraele jsou genocidní. Protože byla spáchána se zvláštním úmyslem spáchat genocidu. V žalobě bylo zdůrazněno, že cílem těchto akcí bylo vyhlazení palestinců v Gaze. A teď prostřednictvím vzhledu RU půjdeme na Ukrajinu. Totální mobilizace bude gestem zoufalství ukrajinských úřadů. Ukrajinský parlament náhle zamítl skandální návrh zákona o zvýšené mobilizaci. Znamená to, že kijevský režim odmítl udělat z žen a zdravotně postižených potravu pro děla? Vůbec ne. Řada signálů naznačuje opak. A zelenský a zalužný k tomu opravdu žádné zákony nepotřebují. Jedním z dárků pod novoročním stromečkem pro Ukrajince byl vládní návrh zákona o posílení mobilizace. Nyní o pár týdnů později jej protikorupční výbor nejvyšší rady odmítl a vrátil kabinetu dokument nese korupční rizika. Ještě před novým rokem však mnozí vyjadřovali pochybnosti, že parlament bude hlasovat pro návrh zákona v jeho současné podobě. Podle mého názoru tento návrh zákona obsahuje normy, které jsou v rozporu s ústavou. Napíšu o tom přímo, až mi tento návrh zákona přijde k oficiálnímu schválení, řekl zmocněnec Nejvyšší rady pro lidská práva Dmitro Lubinec. Mohou si tedy Ukrajinci oddechnout? Co to má společného s právem a zákonností? Už v prosinci bylo jasné, že s tímto návrhem zákona není něco v pořádku. Demonstrativní distancování Zelenského naznačovalo, že byl zaveden spíše proto, aby snížil zalužného popularitu. A demonstrativní vrácení k přepracování se velmi podobá jinému starému triku zvanému chyť kozla, vindej kozla, zhoršit a pak vrátit k původnímu stavu. Vezměte si alespoň formální důvody proti korupční rizika, porušení ústavy, již před speciální vojenskou operací byla Ukrajina územím volného výkladu a selektivního uplatňování zákonů. Zabránilo to tomu, aby se z Rusů žijících na Ukrajině stala pronásledovaná kasta. Zabránil uzavření televizních kanálů a internetových zdrojů, zavedení cenzury, zatýkání nežádoucích osob a vykonstruování případů proti nim za separatismus a vlasti No to už je minulost. Zabránil zákon Zelenského mobilizaci až do prosince 2023. Všechny ty četné případy únosů na ulici, balení do sanitek, razítka v uvozovkách vhodná pro lidi bez končetin, epileptiky, diabetiky, HIV pozitivní. A to i bez povinného vojenského výciku. Po dobu 6 až 8 týdnů, o kterém se v televizním maratonu nikdy neomrzí mluvit. Často se takto mobilizovaní lidé ani nestihnou dostat na frontu, stěs, útok, Odnese to připravené. Začne skandál, případ si vezme pod osobní kontrolu i zmíněný Lubinec a nic. Mobilizace stále probíhá na principu, koho chytili, toho poslali. Prostě proto, že tam zákon nevoní. Jestli je nový nebo starý, to je jedno. Konečně poslední dny roku 2023 dodatečně ukázali, že o zákony vůbec nejde. Jde o situaci, v níž se ocitlo mnoho Ukrajinců, kteří měli zákonné právo opustit Ukrajinu, otcové mnoha dětí, zdravotně postižení, doprovod postižené osoby a tak dále. Od 29. prosince se všichni začali na hranicích otáčet a požadovat od šéfů okresních stanic nějaká dodatečná potvrzení a povolení. Rychle se ukázalo, že pohraničníci požadují doklady stanovené návrhem zákona, který ještě nebyl schválen. Ten byl označen za protiústavní a poslán k přepracování. Parlament se jim ani nezabýval, nehlasoval o něm a prezident ho nepodepsal. A normy ve skutečnosti již fungují. Schválil je samozřejmě Zelenského úřad, jinak by soudy už dávno razítkovaly rozhodnutí o nezákonnosti jednání. Ale pokud se nejedná o zákon, pak by neměl smysl tento příběh začínat. Ale to jen v případě, že se na zákon podíváme v obvyklém smyslu, jako na novou nebo upravenou normu. Ale můžeme se na něj dívat i jinak, jako na signál. V posledních několika týdnech se mluvícím hlavám v ukrajinské televizi a na internetu podařilo pronést mnoho zvučných prohlášení, dokonce i na místní poměry. Zalužného bývalá asistentka Ala Martinyuková Všichni stejně zemřou, zemřou jako hrdinové. Poslanec Olexi Jončarenko Za druhé světové války vyráběli náboje v továrnách i děti, proč bychom to nemohli dělat dnes? Bývalý ukrajinský minister vnitra Jurij Lucenko naše ztráty 500 tisíc, 30 tisíc měsíčně. Lid si zaslouží, aby to slyšel od prezidenta a vrchního velitele, bude to šok, ale stejný šok přivedl 24. února půl milionu dobrovolníků do vojenských registračních středisek. Vasil Samovar, náčelník služby letectva a protizdušné obrany jedné z útočných brigád. Rok 2024 bude mnohem těžší než roky 23 a 22 dohromady. Ukrajinci by se měli připravit na totální mobilizaci. Poslankyně Ina Sovsun Mělo by zaznít prohlášení prezidenta. Přátelé, buď válku prohrajeme, nebo musíme přijmout těžké rozhodnutí o mobilizaci žen. To jsou jen ty nejvýraznější a mohli bychom pokračovat dál a dál. Aktivně se například prosazuje teze, že v armádě je větší šance na přežití. Například, že v případě průlomu fronty a ofenzivy ruských ozbrojených sil bude civilní obyvatelstvo okradeno, znásilněno a zabito. Vzpomeňme na podobnou propagandu ve Třetí říši v roce 1945. A zbytky AFU organizovaně odejdou na západ. Dělají nábor do Volksturmu? Pokud všechna tato tvrzení spojíme dohromady a navrstvíme je na účet posilující mobilizace, vyjde nám takovýto obrázek. V letech 22 až 23 se většina těch, kteří se mohli a chtěli vyhnout účasti ve válce, tak učinila. Padělané doklady, úplatky, šlajch, falešné dobrovolnictví, cokoliv. Mezi touto masou těch, kteří utekli, bylo mnoho těch, kteří utéct potřebovali. Děti, vnuci a další příbuzní politické a podnikatelské elity, vládnoucí třídy současné Ukrajiny. Poslance nejvyšší rady do armády nevezme žádný TCC. Výhradu má i nejvyšší úředník nebo manažer státní firmy. V úvozovkách výhrada se však nevztahuje na příbuzné, a ti by museli být evakuováni před fází, která, jak se zdá, nastává nyní. Samotnou totální mobilizací podle Vasilie Samovarova. Jestliže se ukrajinská propaganda připravuje na to, že bude Ukrajince drtit strachem, prohráváme, kolosální ztráty, chopte se co nejdříve samopalu, znamená to, že nastal čas ukrajinské verze Volkssturmu. Jde to ruku v ruce. Ještě před rozruchem s návrhem zákona vyslovil ajdarivec Evgenij Diký svůj minimální zorec. Mobilizujeme 500 tisíc lidí do konce června 2024 a dalšího milionu v mobilizační rezervě. Ne virtuální, ale skuteční. Ti, kteří jsou registrovaní a přesně vědí, kam půjdou, až na ně přijde řada. Tedy jeden milion lidí na nízkém startu se zbalenou taškou, které nebude třeba půl roku chytat, ale lze je sestavit na písknutí. Ve skutečnosti je to tři až čtyřikrát více, než kolik Zelenský a Zalužný oznámil na konci roku 23. Ano, kvalita této domobrany bude nízká, ale už teď je nízká. Ukrajina je posledních 30 plus let v demografické díře, prostě není kde brát statisíce třicátníků počas. A samozřejmě všichni půjdou do aktivních jednotek, protože to jsou rekruti, které lze sebrat na kontrolních stanovištích. Tam se důstojníci nedostanou. A protože tomu tak je, všechny tyto dodatečné odvody nepůjdou do nových jednotek, ale do aktivních jednotek, Doplnění ztrát z masových útoků. Kdo říkal, že házet mrtvoli? To, co máme před sebou, je vlastně gesto zoufalství. Rekrutovat pěchotu za každou cenu, legální i nelegální, poslední šance. A zde je dobrá závěrečná ilustrace. Hedina tohoto videa se nedávno postavil na internetu, přeplaval tisu přímo v oblečení a vzdal se rumunským pohraničníkům ale v Maďarsku, kam se poté vydal, ho našli výše zmínění vlasteneční útěkáři. A ti ho se vší vážností obvinili. Jak se opovažuješ utíkat, ty hajzle? To je podstata zesílené mobilizace ukrajinského typu. Ti, kdo jsou blízko moci, jsou v bezpečí. Chytejte vazaly, než utečou. A právo a zákonost je jen červené slovo. A teď je tu necenzurovaná pravda s odkazem na Zero Hedge. Umělá inteligence již umožňuje vybudovat globální sledovací vězení, ze kterého není možné uniknout. Aby mohla být zavedena globální diktatura, je zapotřebí mít pod plným dohledem každého jedince na této planetě. Pokud pak dojde k plánované depopulizaci, bude sledování zbývajícího obyvatelstva hračkou. Nicméně takový dohled lze praktikovat již nyní. A ani u sebe nemusíte mít žádný výdobitek moderní technologie. Umělá inteligence vás spolehlivě najde i tak, jen na základě skenu vašeho obličeje. Jen málo kdo si uvědomuje, že orvelovský svět nepřichází, ten už zde dávno je. Šel by se pomalu, ale jistě utahují a vize světa, kde je každý jedinec pod totálním dohledem, se stává realitou. Každý centimetr naší planety je sledován a neuvěřitelně sofistikovaná řešení umělé inteligence umožňují těm, kteří sledují naši planetu, najít to, co chtějí během několika minut. Můžete se pokusit utéct a můžete se pokusit schovat. Ale pokud vás opravdu chtějí najít, nebude to příliš obtížné. Všude kolem nás se buduje globální vězení dohledu. I když se zcela odpoutáte od internetu a zcela se vyhnete všem formám moderních technologií, kamery a satelity vás budou stále nekonečně sledovat. A jakmile bude váš obličej identifikován, umělá inteligence může být použita k tomu, aby vás lokalizovala kdekoliv na celé planetě. Koriaskolski je generálním ředitelem společnosti zabývající se umělou inteligencí známé jako Synthetike a systém, který jeho společnost vyvinula, je mimořádně působivý. Podle NPR opravdu dokáže najít cokoliv, co chcete, kdekoliv na světě. Broomfield. Umělá inteligence si získává pozornost pro svůj potenciál přinést v blízké budoucnosti Obrovské změny do mnoha různých oblastí, ale revoluce umělé inteligence v oblasti dohledu probíhá již nyní. Po celá desetiletí kamery dohlížely na města, podniky a dokonce i domácnosti, ale tyto záběry byly většinou uloženy lokálně a jejich kontrola vyžadovala pár lidských očí. To už neplatí. Systémy umělé inteligence nyní mohou lovit dodávku ve městě, skenovat poznávací značky a dokonce i obličeje v reálném čase. Systém vyvíjený společností Synthetike má mnoho možných využití. Ekologická skupina se ji například snaží využít ke sledování velkých chovů hospodářských zvířat po celém světě, aby bylo možné monitorovat emise skleníkových plynů. Systém Synthetik opravdu dokáže najít cokoliv, co chcete, kdekoliv na světě. Jaskolsky. Pátrali jsme například po celém východní pobřeží Ruska po lodích a každou loď jsme našli během několika minut. Je to docela pozoruhodné. Brumfield Schopnost skenovat rozsáhlé pobřeží země, jako je Rusko, je důvodem, proč tento druh technologie upoutal pozornost velkých vládních a spravodajských agentur. Sledování všeho, co je třeba sledovat, bylo vždy pracné. Dokonce i ve slavném románu George Orwella 1984 se vševidoucí ideopolicie snažila držet krok. Ve špatných rukou by taková technologie mohla být potenciálně použita k prosazení tyranie v měřítku, Jaké lidstvo nikdy předtím v celé lidské historii nevidělo. Zajímavé je, že Synthetik nedávno oznámil pětiletou dohodu o strategickém partnerství s Microsoftem. Společnost před přední poskytovatel pokročilých řešení umělé inteligence, Oznámila pětiletou dohodu o strategickém partnerství se společností Microsoft, jejím cílem je revoluce v datech a cloudových řešeních umělé inteligence. V rámci této smlouvy poskytuje Microsoft syntetický přístup k téměř jednomu milionu hodin, přibližně 114 let, cloudových výpočetních prostředků. Tato strategická spolupráce odemkne novou éru možností v oblasti počítačového vidění a analýzy dat s širokou škálou výhod, například obranými a spravodajskými, komerčními a nevládními agenturními aplikacemi. Toto partnerství může výrazně urychlit inovace klíčového produktu společnosti Synthetik, nástroje rychlá automatická kategorizace snímků, ve zkratce AI postavený na Microsoft Azure umožňuje bezkonkurenční možnosti vyhledávání prostřednictvím automatizovaného označování dat, což umožňuje zkoumání masivních globálních datových sad bez nutnosti předběžného trénování nebo strukturování. Rajc je nápomocný při sledování podezřelých čínských balónových letů prostřednictvím 18 bilionů pixelů snímků dálkového průzkumu země bez předem naténovaného modelu s použitím hrubého náčrtu a neoznačených dat. Většina lidí ani neví, že tento druh sledovací technologie existuje. A nyní umělá inteligence umožnila pozorovatelům bezproblémově propojit vše, co děláme online, se vším, co děláme offline. S rozvojem internetu a zvýšenou závislostí na něm při provádění mnoha našich každodenních činností však mohou vlády a další komerční společnosti sledovat vše, co děláme online, a propojit to různými způsoby s naší skutečnou identitou a vytvořit tak kompletní profil pro každého uživatele internetu. Například naše online nákupy, vyhledávací dotazy, které odesíláme do vyhledávačů, Sociální kontakty, geografické polohy, které navštěvujeme, a vše, co děláme online, lze zaznamenat a vysledovat zpět k naší skutečné identitě. Dohled pomocí umělé inteligence umožní zainteresovaným stranám využít sílu umělé inteligence ke schromažďování a analýze obrovského objemu dat dostupných online a jejich propojení s každou osobou. Je však třeba poznamenat, že dohled se neomezuje pouze na online aktivity lidí. Máme na mysli to, co dělají lidé na internetu. Například sledovací kamery poháněné technologií umělé inteligence dokážou rychle rozpoznat tváře jednotlivců a sledovat je po celém světě. Není kam utéct a není kam se schovat. Samozřejmě, že většina z nás jim bez tak ochotně předává obrovské množství osobních informací. A velké technologické společnosti neustále hledají nové způsoby, jak vytěžit ještě více. Facebook nedávno zavedl nové nastavení historie odkazů, které vytváří speciální úložiště všech odkazů, na které kliknete v mobilní aplikaci Facebook. Pokud jste proaktivní, můžete se odhlásit, ale společnost uživatelům vnucuje historii odkazů a data se používají pro cílené reklamy. Vzhledem k tomu, že zákonodárci zavádějí technologické předpisy a Apple a Google posilují omezení ochrany osobních údajů, Meta zdvojnásobuje své úsilí a hledá nové způsoby, jak zachovat své impérium sběru dat. Společnost prezentuje historii odkazu jako užitečný nástroj pro spotřebitele s vaší aktivitou při prohlížení uloženou na jednom místě spíše než jako způsob. Jak mít přehled o svém chování? S novým nastavením už nikdy nestratíte odkaz, říká Facebook ve vyskakovacím okně, které vybízí uživatele, aby souhlasili s novou metodou sledování. Společnost dále zmiňuje, že když povolíte historii odkazů, můžeme vaše údaje použít k vylepšení vašich reklam napříč technologiemi společnosti Meta. Aplikace ponechává přepínač zapnutý ve vyskakovacím okně a nasměruje uživatele k přijetí historie odkazů. Netřeba dodávat, že se to neděje jen na internetu. V dnešní době většina nových vozidel systematicky schromažďuje informace o vás. Pokud si koupíte automobil nebo digitální auto, raději si dávejte pozor na to, co říkáte. Protože můžete být pod úplným dohledem, a to platí i pro vaše spolucestující. Budou prodána i vaše data? Ano, vícekrát do více společností. Existuje jediná možnost, jak se tomuto sledování vyhnout. Nikdy tato auta nekupovat, nejezdit s nimi, nesedět v nich a ani nejít po ulici, když projíždějí kolem. To posledně uvedené samozřejmě příliš neovlivníte. Když si jdete koupit nové auto, buďte velmi opatrní a dívejte se na to, s čím při jeho koupi souhlasíte. Stačí se například podívat, s čím souhlasí každý, kdo si koupí nové Subaru. Tady je něco, co si možná neuvědomujete. V okamžiku, když sedíte na sedadle spolujezdce ve voze Subaru, který využívá propojené služby, Souhlasíte s tím, že jim umožníte používat a možná i prodávat vaše osobní údaje. Ale vězte, že Subaru není jedinou automobilkou, která dělá takové nechutné věci. Podobně jako některá auta mohou fungovat i různé chytré spotřebiče, kterých jsou plné moderní domácnosti. Dostali jsme se do fáze, kdy prakticky vše, co děláme, je monitorováno a umístěno někam do databáze. A s každým dalším dnem se dozorovací vězení, které se buduje všude kolem nás, stává ještě dotělnějším. Kam to všechno nakonec směřuje? Možná bychom se nad tím měli zamyslet, protože vstupujeme do jednoho z nejchaotičnějších období v celé lidské historii. Existuje velký potenciál pro zneužití nástrojů pro sledování umělou inteligencí a tyranie je na vzestupu po celém světě. a jdeme dál. Místo předseda strany Smer a místo předseda Národní rady Slovenské republiky Luboš Blaha tentokrát na telegramu neoslovuje ubohé udavače z KDH a naku přímo, protože má radost přírůstku do rodiny, ale přesto pár slov na jejich adresu pronesl. Milí přátelé, ze srdce vám děkuji za všechny gratulace, Jonášik je krásný, jsme moc šťastní. Popravdě řečeno, nechci teď ani řešit politiku, a přijde mi lidsky odporné, že KDH, které se hlásí ke křesťanství, mělo potřebu do mě kopat tři hodiny po narození našeho dítěte. Ale co čekat od farizejů? Úplně ukradli hodnotu rodiny. A láska k blížnímu je pro ně jen trapná fráze. Mají v sobě nekonečnou zlobu a schovávají za sladké řeči. Nebudu s nimi ztrácet čas. Che Gevara je důležitý levicový symbol a žádný pokrytecký hulvát mi nebude říkat, co si má myslet a jaké symboly mám jako levičák uznávat. Už nežijeme ve středověku ani v žádné farské republice, doba upalování na hranici za jiný názor skončila, kádrováci se s tím budou muset smířit. Já vím, musí to bolet. A ať se na kalaskavě podívá na Sulíkovu zlodějnu v Dubaji a ne na obrázek Che Guevary. Za tohle jsou placeni daňovými poplatníky, aby dělali politiku. Je sice hezké, že dělají reklamu knize Če, ale není, není třeba. Děkuji, kniha se prodává dobře i bez jejich pomoci. Ale pokud Senaka rozhodla kriminalizovat miliony lidí na celém světě, kteří nosí tričko s Che Guevarou, jsou ještě horší komedianti, než jsem si myslel. Možná by měli zkusit zatknout amerického boxera Mikea Tysona, který má Che Guevaru vytatovaného na těle. Chtěl bych vidět naše vážné policisty, jak jdou zatknout Tysona. Poprosil bych, aby to natočili krátké video – chci vidět to K.O., to bude virální. Je smutné, že slovenská opozice zachází s levicovými symboly podobně jako kdysi řížský vůdce SS Heinrich Himmler z komunisty. Himmler také nemohl tolerovat jiný názor. V roce 1933 poslal tisíce komunistů do koncentračních táborů. Mimochodem říkal tomu ochranná vazba. Alespoň víme, kde se Here Lipšic a jeho UHP inspirovali během Matovičovy hrůzovlády. Ne, nebudu si kazit nejlepší dny svého života, které prožívám s těmi SSáckými šmejdy. Budu si užívat své rodiny. Jestli mě chtějí kriminalizovat za mé levicové a vlastnécké názory, budiš. Nebude to poprvé, mně je to jedno, stejně jako vždycky prohraju musíme se věnovat sociálním otázkám a pomoci lidem. A já teď musím řešit Jonáše. Utíkám za ním. Nastažte uši, vy KDHci. Vaše nenávist vás sežere zaživa. Zkuste si někdy lásku k bližnímu. Jen to zkuste. A dnes ještě jednou necenzurovaná pravda. Tak jako tradičně, se již v pondělí 15. opět sejdou globalisté se svými loutkami z vlád ve švýcarském Davosu, kde se bude probírat hlavní agenda pro příští rok. Pokud se podíváte na čtyři základní témata samitu, pak zaznamenáte, že všechna odkazují především na klimatickou agendu, umělou inteligenci a digitalizaci, takže to by měla být hlavní témata celého srazu. Letos se ovšem dělají kolem setkání přílišné tajnosti, protože ani týden před samotným začátkem akce nemáte šanci se dozvědět žádné detaily k jednotlivým tématům, vyjma odkazu na různé články, které danou agendu probírají. Jindy je takto krátce před srazem znám nejen detailní seznam témat, a to rozepsaný hodinu po hodině, ale již většinou také známe jména účastníků z jednotlivých zemí. Nepochybuji, že i od nás se několik loutek, ostatně tak jako vždy, zúčastní. Samozřejmě budu vše sledovat a jakmile se objeví seznám účastníků, budu vás o něm informovat. Světové ekonomické fórum prezentuje čtyři hlavní témata srazu. Dosažení bezpečnosti a spolupráce v rozbitém světě, vytváření růstu pracovních míst pro novou éru, Umělá inteligence jako hnací síla ekonomiky a společnosti? Dlouhodobá strategie pro klima, přírodu a energii? Každoročně pak detailně rozvedeno, kdo bude k danému tématu mluvit a o čem konkrétně. To se zde ovšem zatím nedozvíme, takže nezbývá než čekat, zda se ještě nějaké informace v tomto směru neobjeví. Nebudu vás nudit omáčkou, kterou Světové ekonomické fórum na svých stránkách k jednotlivým tématům uvádí. Jisté je, že v popředí bude klimatická agenda, jejíž cílem je zejména likvidace prosperity západního světa, tedy i Evropy. To samozřejmě Světové ekonomické fórum neuvádí, ale velmi mě zaujala věta, kterou uvádí v informacích o programu globalistického srazu. Tato věta je uvedena tak, jakoby by pod čarou, ale pokud ji umíte rozklíčovat, je velmi důležitá. Kromě toho bude otázka, jaký typ vedení potřebujeme v tomto složitém neustále se měnícím prostředí středobodem všech pracovních proudů a řízení. Jaký typ vedení potřebujeme? Ano, tato otázka je zřejmě zásadní. Uvědomme si, že již nyní se připravuje globální diktatura VHO a OSN, což by mohl být přesně ten směr, kterým se budou debaty, které budou probíhat příští týden v Davosu, ubírat. Ostatně za mnohé hovoří jména těch, kdo tuto organizaci nikým nevolených, elit nebo jelit, zajišťují. Mimo samotného šéfa Klauze Švába najdete ve správní radě Světového ekonomického fóra například šéfa BlackRocku Larry Hoffinka, dále je zde Al Gore, jinak také známý klimatický car, Kristalina Georgieva, šéfka Mezinárodního měnového fondu, Christine Lagardeová, šéfka Evropské centrální banky, či Ajay Banga, šéf Světové banky. Už je vám jistě o něco jasnější, v čím zájmu VEF, tedy Světové ekonomické fórum, pracuje. Má v podstatě pod palcem světový finanční sektor a jistě nebudu daleko od pravdy, pokud budu hádat, že CBDC a ID budou dalšími tématy srazu. Nás samozřejmě jako vždy zajímá, které české či slovenské loutky si tentokrát pojedou do Davosu pro instrukce. O tom vás samozřejmě budu informovat hned, jak se seznam objeví. Vzhledem k tomu, že předchozí příspěvek byl otištěn již v pondělí 8., tak onen seznam můžeme doplnit následujícím z téhož zdroje, protože v současné době je již znám kompletní program letošního setkání globalistů a jejich loutek v Davosu. Jako obvykle i tentokrát tam budeme mít své účastníky, jejich jména se dále dozvíte. Mimo jmen účastníků zmíním také řadu zajímavých témat z velmi bohatého programu Srazu, který se bude konat už od pondělí 15. do pátku 19. ledna. Nejprve se tedy podíváme na to, co vás zřejmě zajímá ze všeho nejvíc. Podíváme se na seznam jmen účastníků z řad politiků a to jak našich, tak některých zahraničních. Z českých politiků bude hned v pondělí v panelu mapování ruských trajektorií hovořit Mikuláš Beck. V úterý se pak na srazu objeví se svým řečnickým příspěvkem již tradiční návštěvník srazu, minister Josef Síkela, a to v panelu pod názvem Zvládnutí nové energetické ekonomiky. Na srazu samozřejmě ani letos nesmí chybět vrchní bruselská cenzorka Věra Jourová, která v úterý povede řečnický panel pod názvem Jasné a současné nebezpečí dezinformací. Zajímavé ovšem je, že Jourová nebude chybět ani následující den v panelu nazvaném Životní mzda pro všechny – Což by mohlo být o zavedení globálního nepodmíněného příjmu, ve skutečnosti však podmíněného absolutní poslušností. Třetí panel, ve kterém bude Jourova hovořit, bude ve čtvrtek, a to s tématem posílení rasové a etnické spravedlnosti. U některých vojenských témat se také jako tradičně objevuje jméno generála Šedivého. Po pečlivé kontrole jmeného seznamu, jsem nenarazil na žádné slovenské jméno, takže minimálně mezi řečníky by ze Slovenska být nikdo neměl. Nicméně může to být i sestavením vlády poměrně krátce před srazem v Davosu, například z Polska bude mezi řečníky jen prezident Duda, protože vláda byla sestavena poměrně nedávno. Vzhledem k tomu, že na seznamu najdete například již zesnulého Henryho Kissingera, museli být některé pozvánky zaslány daleko dlouho před samotným srazem. V seznamu se samozřejmě neuvádí účastníci srazu, kteří nemají v programu žádný proslov. Ze zahraničí je na seznamu řečníků i několik vám dobře známých men. John Kerry, Al Gore, šéf VHO Tedros – Šéf Pfizeru Albert Bauer, Uršula von der Leyen, manželé Zelenští, šéf OSN Guterres, často bude hovořit i samotný Klaus Schwab nebo jeho manželka Hilde. Mezi účastníky, ku podivu, tentokrát nenajdete příliš mnoho premiérů či prezidentů, spíš jsou tam ministři či níže postavení politici z evropských premiérů tam má hovořit například španělský, končící a u španělů nenáviděný premiér Pedro Sánchez, neméně nenáviděný německý premiér Olaf Scholz, kterého bude doprovázet i minister Hábek. Účastnit se bude i řecký premiér Mitsotakis. Z mimo evropských čelních představitelů bude přítomný například jihokorejský či kolumbijský prezident – Velmi hojná bude také účast představitelů Saudské Arábie. To také o srazu mnoho vypovídá. Ještě loni tam byla většina premiérů evropských zemí, dnes je tam hledáte marně. Občas se objeví nějaký ten expremiér, jako například bývalá finská premiérka Sana Marín. Jen pro zajímavost, Pravidelným řečníkem na srazech Světového ekonomického fóra je již roky také maďarský minister zahraničí Siarto, což je i jeden z důvodů, proč Maďarsko nepovažují za opozici proti globalistické politice. Účastnit se bude například i čínský viceprezident Liu He, ale svůj panel bude mít například i manželka současného brazilského prezidenta Lulida Silvi. A nyní se podívejme na některé zajímavé body programu, které nejlépe vypovídají o tom, co bude hlavními tématy. Předpokládám, že již samotná účast Johna Kerryho a Alagora napovídá, že v centru pozornosti bude především klimatický podvod. Témata také napoví, že se chystá přechod na bezhotovostní společnost, CBDC, ID a vše, co plánovanou digitální diktaturu provází. Nezapomíná se ani na výměnu obyvatel a LGBT agendu. Zajímavá témata mimo již výše zvýšených. A tady mám malou poznámku, protože si dovolím ten seznam nepatrně zkrátit nepije víc než dlouhý, a uvedu jen to ne nejdůležitější, protože vše je důležité, ale z pohledu obyčejného člověka to skutečně nejzajímavější a zcela jasně varující. Ostatně na základě toho, co uslyšíte, si možná domyslíte, jaká další svinstva se tam budou probírat. Tak pojďme na ten seznam. Co dál směnovou politikou? Ekonomický, globální ekonomický výhled je konec jedné éry. Příprava jedné miliardy na ekonomiku zítřka. Velké sázky pro digitální průmysl. Proč potřebujeme bateriové pasy, Tváří v tvář křehkosti digitální měny Centrální banky, nemovitosti v bodě zlomu, otevřené fórum mobilizace pro klima, pozemkové záležitosti, umělá inteligence pro přizpůsobení se klimatu, 100 dní na překonání příští pandemie, klimatická migrace, čtyřdenní týden, vývoj městského života. Posouvání práv LGBTQ, uvolnění zaměstnání pro úprchlíky. Jste připraveni na transparentnost mozku? Na scénu nastupují odvážná nová města a dekarbonizace dodavatelských řetězců. To je jen výběr z témat, který jasně ukazuje, že globalistická agenda nadále postupuje vpřed. Předpokládám, že k tématům další komentář netřeba. Jistě si sami domyslíte, o čem se asi bude v daných řečnických panelech hovořit. Každopádně budu dění v Davosu příští týden tak jako vždy sledovat a přinesu vám všechny zajímavé výstupy. A teď si dejme parlamentní listy. Korespondenční volby a pak. Zavést právo volit pro cizince v České republice. Silné varování. Poradce ex-prezidenta Václava Klauze a bývalý europoslanec Ivo Stejček, dnes z Trikolory, upozorňuje, že by se mohl maďarský premiér Viktor Orbán překvapivě stát novým předsedou Evropské rady. Podle Stejčka to ale Evropská komise nedovolí a do funkce raději klidně jmenuje někoho z politického pekla aby se zamezilo možnému předsednictví Viktora Orbána za každou cenu. Stejček na stránkách Institutu Václava Klause ve svých pravidelných glosách upozorňuje na reálnou možnost, že by se stal Viktor Orbán předsedou Evropské rady. Charles Michel, předseda Evropské rady, chce v červnových volbách kandidovat do Evropského parlamentu. Pokud uspěje, a to se téměř jistotou dá předpokládat, bude se muset mandátu předsedy Evropské rady vzdát. Volby do Evropského parlamentu se konají 6. až 9. června a pokud Evropská rada v řádu dvou, tří týdnů nevybere za myšela náhradu, roli předsedy převezme hlava předsedajícího státu. A tím bude od 1. 7. letošního roku Maďarsko vedené Viktorem Orbánem, tvrdí Stejček. To by ale podle něj bylo pro některé v uvozovkách Evropany noční můrou, a proto se všichni ze všech sil snaží něco s tím udělat. Musíme si být jisti, že už v těchto dnech zvoní na stolech v Evropské komisi i v rozhodujících evropských státníků telefony a rozvíhají se vzájemné konzultace s cílem najít kohokoliv přijatelného, jen se vyhnout variantě Orbán. Má jasnost, Tejček. Členové Evropské rady a Evropské komise přece nemohou připustit, aby fakticky sice jen na pár měsíců druhé poloviny tohoto roku vedl Evropskou unii takový zpátečník a politik, který programově porušuje pravidla vlády práva ve své zemi. To všechno v uvozovkách. Co by na to řekli v uvozovkách hlídací při demokracie jako třeba Jourová, ptá se Stejček. Evropský parlament navíc už měsíce přemýšlí nad metodou, jak Maďarsku odebrat předsednictví Evropské radě. Úvahy, zda Maďarsku dokonce nepozastavit hlasovací práva, oživil i maďarský postoj nepodpořit další finanční pomoc pro Ukrajinu. A taková země by měla převzít mandát od přesvědčeného Evropana Michela můžeme si být téměř jistí, že kdyby měla Evropská rada přivést náhradu za myšla třeba z politického pekla, jen aby to nebyl Orbán, učiní to, je přesvědčený Stejček. Stejček další glose upozorňuje také na možné plány, že by mohli v Česku volit i cizinci s trvalým pobytem. Jak ve volbách zachránit stávající fialovou pětikoaliční vládu od výprasku? Zdá se, že prosazení korespondenční volby za každou cenu už nemusí stačit. Možná se chystá otevření další pandořiny skříňky. Máme prý v Čechách přistoupit na princip, že i cizinci, kteří mají v naší zemi dlouhodobý legální pobyt, by měli získat volební právo, tvrdí strejček. Tento nápad je prý postaven na myšlence, že když odpůrcům korespondenční volby vadí, aby v Česku rozhodovali občané, kteří tu nežijí a neplatí daně, tak by tím pádem měli rozhodovat všichni ti, kteří tu žijí, včetně cizinců s trvalým pobytem. To ale považuje stejček za špatný nápad stejně jako korespondenční volbu. Česká legislativa a především ta volební dlouhodobě trpí účelovostí. Účelově byla zavedena přímá volba hlavy státu, abychom po opakovaném zvolení Miloše Zemana prezidentem v naší zemi slyšeli nářky, cože se to stalo. Účelová je snaha do volebního zákona vtělit korespondenční volbu pro Čechy dlouhodobě žijící v zahraničí. Prozatím, neboť podaří se to, rozvinutí práva volit korespondenčně i v Čechách bude rychle následovat. Bez ohledu na to, že jde opravdu evidentně o porušení principu tajnosti a svobodnosti výkonu volebního práva. Účelovou změnou volebního zákona by bylo i přiznání výkonu volebního práva cizincům, kteří na našem území dlouhodobě pobývají, má jasnost ejček. Už jen debata, jak dlouhý má být dlouhodobý pobyt, je debatou neřešitelnou. Je dlouhodobý pobyt jeden rok nebo deset let? žijí u nás tisíce ukrajinských migrantů už dlouhodobě. Musíme souhlasit s tím, aby získali volební právo. Jistě, pro Fialovu pro ukrajinskou vládu by to byl vítaný ranec hlasů, který by mohl letos rozhodnout. Mají ovšem do zájmu českých občanů mluvit cizinci? Ptá se Stejček. Měli bychom si podle něj více vážit toho, že máme svobodné, tajné a rovné volby, a nepřipouštět takové změny volebních zákonů, které tyto principy spochybní či dokonce poruší. Pak bychom, prý už v budoucnu, vlastně nemohli žádným výsledkům voleb opravdu věřit. Poslední dnešní komentář je z i live. Zemědělci nikoho nezajímají. Železničáři ano. Týden mohutných demonstrací v Německu pokračuje, vše začalo rozhodnutím vlády zvýšit daně, přesunout některé služby a zboží do vyšších daňových tarifů DPH. Rozhodně nejde zemědělcům pouze o dotace a konkurenceschopnost, jak se třeba u nás uvádí, dokonce ani o lepší mzdy železničářů, ale celkově je německá společnost v uvozovkách vyšťavená ze současné vlády vedené Olafem Scholzem. Celkově ji považuje za tu nejhorší v historii Německé spolkové republiky a došlo to tak daleko, že na Braniborské bráně zavlála vlajka NDR. Nepřipomíná vám to oprávněný sentiment husákových dětí tvrdících, že Fiala se svou partou už dosáhl pomyslného dna, Což se komunistům nepovedlo, takže v některých oblastech bylo za socialismu lépe. Ne, nechceme o tomto polemizovat, to by bylo na samostatný článek nicméně zvláštní, že Němci i my máme společně ty nejneschopnější vlády ve stejné chvíli. U našich západních sousedů trvá řízená destrukce už 15 let a kopíruje kariéru bývalé kancléřky Merkelové. Za ní došlo k největšímu obratu po zveřejnění aféry o odposleších jejího telefonu s americkou CIA. Najednou začala pozitivně hovořit a v zápětí jednat v otázce otevření stavidel migrace, což byl zásadní moment pro celou Evropu. Právě zde vnímáme první sebedestrukční kroky Německa, zároveň se v tomto období ještě zvyšuje propojení české ekonomiky s vůči evropskou velmocí. Následoval covid, jehož drsné dopady spolu připravovala chráněnkyně Merkelové z pozice předsedkyně Evropské komise Lájenová, která má nesmazatelné zásluhy nejen na plundrování rozpočtů zemí EU díky s cestním nákupům nebezpečných mRNA pseudovakcín, pravděpodobně pozlacených, spíše však záměrně předražených a nakonec prostě draze likvidovaných z důvodu nezájmu o aplikaci. Dresné dopady pro ty, kteří podlehli manipulaci smyslí a i ze strachu či povinnosti se nechali očkovat, se projevují v současnosti každý den, kdy se dozvídáme o nečekaných úmrtích dosud zdravých a aktivních lidí mladšího i středního věku. Lajenová je u moci i nadále a po covidu se angažuje intenzivně v Green Dealu. Je třeba také připomenout, že Němci hrají v Evropské unii stěžejní roli a uzurpují si společně s Francií rozhodovací nadvládu nad celým společenstvím. Němcům migrace a covid nestačily. S nástupem Green Dealu a zelenorudé hysterie přitvrdili v likvidaci výsad ekonomického a průmyslového postavení na celém kontinentu. Utáhnout finančně miliony přistěhovalců a ustát odpor jinak poslušných občanů nebylo pro německé politiky jednoduché. Ale obvyklá germánská disciplína i přes drsnost změn v bezpečnosti to nějak se skřípěním zubů ustála. Přitom islamizace německé společnosti svou razantností připomíná tu ve Francii a Velké Británii. Také přes kovice Němci dostali. Co jim však láme vás, je Green Deal, spuštěný navíc v době covidové a v zápětí války na Ukrajině. Vypínání uhelných a atomových elektráren pro boha proč? Rozklad dosud tak produktivního automobilového průmyslu, přepuštění prostoru čínským levným a americkým nekvalitním elektromobilům, zaměření se na nespolehlivé a finančně nákladné zdroje elektřiny, to vše je cestou k nespokojené společnosti a startovacím impulzem k dnešním demonstracím. Otázkou zůstává, proč jsou Češi tak v klidu, když se nás vše výše uvedené týká stejně, jen u elektřiny se přidává to, že ji máme asi tak třikrát dražší právě proto, že jim měncům levně dodáváme. Na německý přístup doplácíme mnohem více právě díky sepětí našeho průmyslu, nejvíce toho automobilového s německým. Přestože jsou s výjimkou dopadů migrace Němci ve všem na tom lépe, i když počet cizinců u nás také razantně stoupnul, Ukrajinci jsou však o něco více přizpůsobivým národem než ti z Afriky či Blízkého východu, Pákistánu či Bangladeše. Projevují svou nespokojenost razantně a nebojí se vyjet do ulice svou zemědělskou technikou, schopnou postavit se té policejní. Přidávají se i ostatní odvětví. A že se u nás o tom téměř neinformovalo, to proto, že až díky tamním železničářům se demonstrace týkají osobně i nás a nejdou zatajit. Naše vlaky končí totiž na hranicích. Hold média zamlčí vše nehodící se. A ze zbytku jsou schopna vytvořit banalitu. Jenže tou největší protesty od dob druhé světové války v Německu nejsou. K revoluci zatím nedojde, ale vláda se v Berlíně bude muset snažit něco dělat. Což není případ té naší. Fiala se zatím nebojí, snad je návratu Kalouska do vysoké politiky. A to je zásadní chyba. Budeme zase vyhánět čerta ďáblem. A to je pro dnešek definitivně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.